Hradec Králové má na další 4 roky nové vedení města. Na ustavujícím zasedání zastupitelstva města ho prosadila trojkoalice ve složení ANO, ODS a Změna pro Hradec a Zelení. V tajné volbě vybírali zastupitelé primátora mezi 2 osobnostmi. Bývalým děkanem Farmaceutické fakulty Univerzity Karlovy v Hradci Králové Alexandrem Hrabálkem, kterého navrhla trojkoalice ANO, ODS a Změna pro Hradec a Zelení, a současnou děkankou Filozofické fakulty Univerzity Hradec Králové Pavlínou Springerovou z HDK, kterou navrhly opoziční strany. Primátorem města se stal Alexandr Hrabálek z ODS. Primátorem statutárního města Hradec Králové byl zvolen kandidát Alexandr Hrabálek počtem hlasů 19. Jsem to skutečně vzal jako obrovskou výzvu, se kterou jsem nikdy v životě nepočítal, ale člověk je postavený v životě před spoustu výzev. Takovou mou první výzvou bylo, když jsem se stal vedoucím katedry a potom najednou ze mě udělali pro děkana a následně jsem vyhrál volby na děkana. Dělat děkana farmaceutické fakulty taky není žádná legrace a taky to vyžadovalo odvahu. Ono to totiž vyžaduje trochu odvahy jít do toho boje, protože ono jak na fakultě, tak tady jsem se setkal s různými protivenstvími. Volili se i náměstci primátora. Jejich počet zůstane stejný jako v minulém volebním období, tedy 4. Náměstkyní, která bude mít na starosti ekonomiku a finance, se stala Monika Štajerová z ANO. Jsem ráda, je to pro mě velice zavazující, že jsem byla zvolena jako na pozici náměstka. A mým prvním krokem bude, chci se podívat na dotace, dotační tituly, na Benešovou třídu a na další velké projekty, které bychom chtěli realizovat v Hradci Králové. O majetek města se bude starat v dalších 4 letech Věra Pourová, taktéž z ANO. Jsem velmi ráda, že hlasování proběhlo docela příjemně. Myslím si, že i opozice pochopila, že je třeba respektovat hlasy, které nám dali naši voliči, takže bylo to v celku příjemné. Pokud jde o tu druhou otázku, já jsem právník celou duší a celý život, takže předpokládám, že poté, co se seznámím s pracovištěm a se svými podřízenými, tak se zaměřím na to, jak jsou zpracovány v smlouvy a jak se pečuje o majetek města. Investice bude řídit Jiří Bláha z ODS. Já začnu patrně tím nejsložitějším a to je velké náměstí, to jako je, řekněme si, opravdu nešťastná záležitost. Když se podíváme do historie, projekt pana architekta Krejčíka je starý zhruba 10 let, byl přijat nějakou anketou, nicméně dnes se nachází někde ve stavu, že leží na městském úřadě v Hořicích, který má rozhodnout o tom, co se s tím projektem dále stane. 4. náměstkem se stal Martin Hanousek za Změnu pro Hradec a Zelení. Ten převezme školství, životní prostředí a sociální politiku města. První kroky budou přejmutí té agendy a určitě bych si chtěl promluvit velmi vážně s bývalými náměstky, které měly ty gesce, které bych měl mít já v současné době, převzít od nich nějakou rozpracovanou práci, pokud existuje, a prostě promluvit si s nimi o tom, kam dále směřovat a na co navázat, protože není mým cílem všechno zabít. Já jsem to řekl i v tom kandidátském projevu, že na některou práci je potřeba navázat. Hradecké zastupitelstvo má 37 členů a po letošních komunálních volbách v něm zasedá 11 zastupitelů za hnutí ANO, 7 za Hradecký demokratický klub a 5 zastupitelů za Občanskou demokratickou stranu. 5 zastupitelů má i Česká pirátská strana. Po 3 zástupcích mají v novém zastupitelstvu Koalice pro Hradec, uskupení Změna pro Hradec a Zelení a také Komunistická strana Čech a Moravy.